Já vás znovu vítám tady na Timberbornu, mám tady pěkně rozjeté nedodělaný hromad věcí, několik zraněných, jak vidím, několik žíznivých, no nic. A samozřejmě jdem na trojku, nebudeme to zdržovat. No. Už si úplně nepamatuju, co jsem tady dělal, ale vidím, že tady mám hromadu věcí rozdělaný, takže počkám asi chvíli, než tady dodělá. Proto by se hodilo, já bych mohl udělat to, že to tady pak rozeberu, že mě to tam nestraší. Mohli udělat. Rozhodně zbavit se tady těch porůvek. Takže tady vzadu abych chtěl minimálně přehradu takto, jednu. Já vím, že to hromada přehrad, jo? Kde možná tady dělám přehrady, ale je to lepší na kontrolu vody na sucho. Jo, a nemám skoro žádnou science. Jo, kdybych aspoň věděl, co jsem měl v plánu minule. Vím, že tady mám prostě nachystaný hromadu věcí. Jo, staví se dobrý. Pohodě, ale nemám absolutního tucha, co jsem dělal. To se stavit nemůžu, protože tam potřebujeme železo. Železo ještě neděláme. Můžeme dostavit všechny ty ostatní věci. A je to z energií. Tam máme víc, než potřebujeme. Jo, tady to nejde, protože to nemá místo. A místo to nemá, protože tady nejsou hotový sklady. Jasný, chápu. Ne, počkat, co? Sklady se ani nedělají. Jo, já jsem chtěl ty sklady, ty tisícové, ty větší. Tak to nějakou chvíli nepojede. 14 pracovních míst. 15 pracovních míst a nedostatek lidí, co to je? No nic, to teda stopneme. Jako nepotřebujeme momentálně nikoho. Stalo mi někdo vymřel nebo? Co se tu dělo? Proč mám prostě taky nedostatek lidí? A jo, nevadí, hele. Dejte mi chvíli, já se v tom zorientuju za chviličku. Prosím tady rušit tady tyto stromy, protože tam nejsou sázený. Když asi jsem to, protože tady je jeden tento, takže jsem to asi předělal tady na tyto. Asi jo. By tak odpovídalo na můj styl. Dobře, tak tady přidáme další. Je hromad další strom, který by jsem chtěl velice rád pěstovat. Bych chtěl toto mi na dřevo, nebo tady mi dřevo, Tady toto bych chtěl použít na jídlo, protože když tady máme ty, takže bych tady to použil na jídlo, že bychom tady pěstovali kaštany a ty maple. A pak zase, kde budu pěstovat stromy, protože stromu je neskutečná spotřeba šílená. Musím pěstovat tady. To je zas. Nemáme cestu tady z tohoto bodu až sem. Jako co není může být, že jo? Takový problém nebyl asi udělat cestu. To prostě vedlo. Takto. To mohly stát maximálně budovy. Nemůžu bych to udělat takto. No prostě. Dobře, to je trošku blbost.
v kurva zblbost. Ne. Ne. Maria, já se nemůžu trefit. Mi to? Nemám, že mi to nešlo víc, vzít víc. A? Takže můžu srovnat cestu. Je otázka, co jsem to vážně dělal. Vím, že by tady mohl být ten maple syrup. Tady by mohlo být sklad na dřevo. Tady je zase sklad na dřevo, že? Jej. Dobře, mám málo možností, teďka se spíš nebudu trápit. Spoustu věcí ještě nemáme dostavěných, nevím, co teďka momentálně staví, ale docela by mě to zajímalo. Ale sucho. Nezájem. Jinak tak náš zvlášť problém. Problém je nedostatek lidí. Máme 21 maličkých. Hlavně, že kácíme, ne? Kácíme. Kácíme ve velkým, stíháme dobře. Ale nestavíme ty budovy, které bychom pod... Tak bychom asi mohli dosáhat za ty brambory, protože tady je to takový otevřený. Momentálně, hele, kdykoliv se to dá dát pryč. Protože kolik té mrkve mám. Vím, že planks nejsou problém, jsou všude, to je prostě doplnění všude prakticky. 80, 80, 80, 80, to je šílený. Ale dřevo nikde. Nemáme klasické dřevo, protože všechno se to předělává na plank. Jako ne, že by to bylo zase tak špatně, jo. Plank to je hodí, oni jim ale prostě dojdou, tak dojdou, se to zastaví. A prostě bude to plný, protože sklady nemáme na to, takže... Tak v pohodě, to není zase takový problém. Nevím, kde bych ještě ukradl dřevo. A ukradl, no. To bych mohl natěžit na té druhé straně. Tady je taková ta špinavá voda, tady je hromada dřeva, ale zase to je daleko na to, aby to bylo. To je blbý. Je to blbý. Ale kdybych měl tady lesy, prostě tady, kdybych sbíral dřevo a pak to rostl sem, to by bylo ideální. No to se jim tak nestane. Ale počím, máme další sklad. Mám to na papír, no to mi taky nepomůže. Toto můžete stopnout, jo, kluci, tohle není zase tak potřeba, to bude potřeba za dlouho. A jim můžeme dávat vodu. Tak my máme stejně sucho. Takže napouštěte, co půjde. Napouštějte, napouštějte. To se zastahuje dřevo. Já mám gears. Další planks, gears. A to dodělají. Máme mít vodu navíc. Voda je důležitá, prostě ve vodě vždycky někdo musí být. Takhle jdou ty čtyři, to bude ideální stav. Prozatím. Máme kolik? No. To se nesat v obříku, to není špatný. Jídla více než dost. Akorát tady ty věci se nejsou dostavěny. Dřevo, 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 dřevo. Dřevo, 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 dřevo. Kde chybí jenom klasický dřevo? Jo, počkat. Mohli zastavit vodu. Tak.
Tady zatopí. Výborně. A to nevadí, s tím se počítá. A plaví. Dobrý. Serumní. Tak to nevím, kluci. To je docela doza, hodně nás potřebuje vody. Musíme dodělat ty hráze nový. Se nám dá hromadu nové vody. No, jsme u toho, já se to tady nedodělal. Jo, proč já jsem chtěl udělat ty sklady na to dřevo na takový. Stejně potřeba není, protože pořád stavíme, takže stejně nevyužilo. Tady tu cestu asi jenom takto. Takže to mi vysvětlí, proč se to dělá po jednom. Ve chvíli to jde normálně, že můžu dělat po vícero a pak prostě pum, po jednom. Vážný. Budu chtít udělat další zde? Ne, opak sakra, zabudnu. Potřebovat tady další. Jo, tady bude další hráz. No, nemůžu momentálně poslat, protože nemám na to věci, že jo. Trajkový 500, jsem... Ježišmarja. Sklo to? To nemělo sklo. Vlastně když nejedou ty planks a další, takže se dřevo pouští vlastně jenom do toho. Tady do těch ostatních budov. Nemůže zpracovávat. A já mám strašnou spotřebu, protože toho dřeva, to je šílený. A já nemám kde ho sbírat ve větším množství. To bylo by super, kdybych tady netekla ta špinavá voda. Tady prostě mohl sázet, nebo tady toto. Tuto oblast prostě snížit tak, aby tam tekla voda, aby tam mít výbuchniny. Celý tady ten vršek odpálit a prostě srovnalo se zemí a pak tam dát strom. To je plán do budoucna. To rozhodně uděláme. Mě sáset až sem, jo. Dobře, dobře, to je zajímavé, to je zajímavé. Už jsem mi tady začal koupit plány, které bych mohl vytvořit. A momentálně mi tady usychá obilí. Spíše umírá. Ramoru máme tolik, že nevíme co s tím. Proč všichni žerete ty slunečnicový semínka? Jako já vím, že jich dělám dost, ale i tak. Všichni musí neustále užírat. Výbušniny by byly hodně dobrý, ale prostě musíme nedělat to, co máme teď. Výbušniny mám otevřeli hromadu věcí. Hlavně bychom mohli to tady předělávat a trošku usnadnit si život. Možná 4 dny sucho. Zatím to vypadá nadějně. Tady zruším. Přidám to pár slunečnicových komínek. Ani nevím, proč mám tady tu cestu. A zatím tam nechám. Vody jakž tak dost. Dřevo se krásně sbírá, máme ho navíc, takže teďka by měly být dokončeny veškeré stavby, co potřebovali dřevo. Teďka se prostě nepoužívají na nic jiného. Materiál, to potřebuje co? Dřevo. Dřevo.
Jo, on to dělal od toto. Ale tady budou brambory pečený, rozhodně, těch máme neskutečně moc. Tady by mohlo být chleba ve velkým. A tady budeme ještě další patra, jo? Navíc, navrch. Takže tady za ty malý sklady hodím podpěry, na to by tam mohly být ty velký sklady. To půjde. Kdo ty velký sklady ještě dával? Tady slunčicové semínka ještě jsou. Tady jsou taky skoro naplno. Mouku žebí? Mouka by měla být taky ve velké množství, protože se tak mnohem více než to. A sem dáme, já nevím co. Je takový přebytek. Může být další obilí. Já se bude zpracovat, protože se bude foukat. Na hej, zatím dáme obilí, zatím nic jiného neděláme, dáme obilí. A bude. Jsme na tom vůbec celkově. To je dva dny a bude je dost. No, tohle by za chvíli mělo být hotový. Dřeva je tu dost na to. Tady máme ještě vzadu hromadu dřeva, které ještě mě sebrali. Jsem udělal ten sklán na to dřevo. Ale říkám, já bych tady chtěl předělat a mít tady ty stromy na to jídlo, než na to dřevo. Ale dokud se rozvíjíme, tak tady potřebujeme prostě to dřevo, no, mít. A kdyby to dělali, ooo, máme první ten. První pekánu a zase chleba. Aby ne, bude. Potom mě doděláno to. Ostatní věci. Jako kluci, mě na tohle vrhnout. Jinak v životě si chleba neuděláme. Aspoň jeden ten větraný mlín dodělejte. O nic jiného mi nejde. Potřebujeme trošku vlastně energie pro to, aby to fungovalo. Ale další ten. Pumpujte vodu, kluci, pumpujte. Voda vychází dobře zatím. Já jim udělám ještě cestu. Kdybych to tady rozebral, ty čtyři. Vidíme, vidíme, vyklidíme. Vidíme. A teď když dáme pryč. Zaprvé máme hromadu dřeva navíc, 48 dřeva. A můžeme tu postavit další dva sklady na vodu. Tak. Teď hlavně bychom pumpovali dost vody na to. A tady ještě 8 dřeva. Pumpovali dost vody na to, aby jsme to využili. Dobrý, tady to snížíme na 90. Tady to na 90 je snížený, nádhera. O, dokonce už máme mouku. Je to jedna ku jedné. To jsem čekal, že to lepší, no, ty poměry. Ale nevadí. A... já budu šet další chleba. Další chleba, prostě budu tady chlábí zatím. Pane bože. Vy se to víte, tady ty baráčky. Máme 13 volných postelí. Ještě jeden barák, no. A nevíte, co můžu zrovna oba dva baráčky. To nějak přežijem, než si uděláme více na vodu. Takže jdeme na voda, my jsme u vody. Teče, kluci. Odneste toto.
se toho zbavte. To dřevo, který potřebujeme momentálně. Ne na výrobu. Dobrý. Srovnalo? A taky sklidíte pokud možno někam do háje. Nelíbí tady ležet ten bordel na těch ulicích, se někdo projde a zraní se, zabrne si nějaký hřebí něco do nohy. O, to se zaplavuje lehce, ale to je v pohodě, jestli to tady. Dobrá tedy. A tohle zastavím, protože tady to nepotřebuji. Máme tisícovku. Potřebuji sklad na dřevo? Zatím ne. Tím stavíme všechno, takže sklad na dřevo není potřeba. Máme tady další dvě ty. Kašlem na sklad na dřevo prostě. Já se tady potřebuji udělat další hráz. Protože hráz nikdy není dost. A potřebuji trojkový ty. Tak. Takže tady bude. Tady bude tak průchod. Tak. A i vzadu pak máme železo, to bychom se tam platilo taky pro něj skočit. Ale musím počkat, se prostě všechno dostaví, až to tady trošku dálíme. Pořád máme pět prací. Nových míst, ale kde? Kdo nepracuje? Nenec se nepracuje? Proč se nepracuje? Nejsem si úplně jistý, která práce tady není obsazená. Armáři se tady, že jsou všichni. Ona tady nějaký ten. Taky pracuje. Je přepracováno dokonce. Chybí lidi. Dobře, na chleba chybí lidi. To je docela průser. Mouky děláme docela dost. Mouku skladujeme, ne? Ne, my skladujeme špatnou mouku. To je špatná mouka. Tuto mouku. Dává smysl. To nemáme chleba ještě. Tady máme hromadu vody. Jich ne za stolik, máme jenom. Že bych tady udělal další vodní nádrže. Vím, že... A jo, můžeme udělat, hele. Odebíráme málo vody, budeme odebírat více vody, takže tady zruším... toto. A myslím si sem... tam třeba? To. Další čtyři. Proč ne? Tím, že to tady pak můžem napojit na toto. Cokovím tady takový přechod. Ještě tady. Když ne. Jo. A jo, takhle. Pěkně zaplním. Nevím, co to bude zatím. Takhle cestička. Dokud tady neodělají, nedostou bramby, dokud nepozbírají. Takže tohle bychom mohli navýšit už na normální úroveň, protože to bude brzy potřeba, jako hráz. Co to vůbec dělají, stavitelé? Máme hromadu malých, ale nevím, co se tady staví, proč tady... No, se staví tady toto. A je pochopitelný. To dostaví teď. To dostaví teďka.
Nic moc není. Mohli by dostavit, o, tady do konce něco je. Tohle by mohli dostavit, toto by mohli dostavit. By mohli pozbírat i ty brambory. Kolik vody, když přijde 10denní sucho, tak i když myslím, že maximálně je to 5denní sucho. Ale pak si myslím, že budeme v klidu, budeme mít tolik vody, že nevyužijeme. Chleba se stále nevyrábí. Dřevo začíná být průser. Dřevo už je průser, protože žádný nemáme. Již mnoho výrobků. No, hromadu vyrostlého dřeva, ale nechci ho kácet. Tady je dřevo. To darmo. Pojkový. To je taky dřevo. Tady je hromada dřeva, tady je tolik dřeva. A roste dál a dál, to je zajímavý. Tady zarůstá. Myslím, že tady byla mezera mezi tím. Tak zarůstá. No, bez dřeva nic moc neuděláme. A tady sem tam něco vyroste, takže dobrý, takže nějaká... Nějaký ten přísun dřeva je. Jo, to jsou vybrakovaní. Jo, to všechno házíme semka. Můžete pozbírat tady ty brambory, kluci? To není to nejlepší, jo? Myslím, že minule jsem říkal, že máme hodně dřeva, ale už nemám moc dřeva. Máme moc výroben, málo dřeva. Že papíru a koleček je docela dost už. Když tam mám tady na zemi ještě. Toho. Tak, můžete to tam odníst? Odbírat to z té země. Ne, nosit to tam, jakože do... Ah, jo. A já doufám, že vezmu to z té země, ne, že tady začnou brát tyto z těchto várem a přímo to tam dávat. Nic, počkáme, se všude doplní. No, nepočkáme, chtělo by to další dřevo. Takže se kuknu. Vím, že tady je dřevo, dal by se k němu nosit a zas je blbý, když musíme schánět dřevo, na to bychom měli dřevo. Teda využívat dřevo, na to bychom měli dřevo. O nebo že oni to dokázali, po tak dlouhé době to konečně zničili. Tady fakt jeden keřík zůstal. Ach jo. Do mého krásného pole je tam jeden ten. 8 lidí bez práce. Nádhera. Vzali jedny brambory, ještě jeden tady musí vzít. To nám to tady fungovalo.
Tak si nevezmu. Je taky něco na tým mostě. No, planks. Všude samý planks, kurňa. Nemám to kam dát. 1600, ježišmarja, s tím jídlem to trošku káníme. Dokonce máme chleba. No vlastně máme dost lidí. O, oni se dokonce zničili zase. Bez vany, ale mohli by se zbavit ještě tady tohoto? Tak, jak to vypadá teda? To je největší půl. Můžu konce stavit toto. Už to tady dostavíte. Na druhé straně mohli vykázat ten les. To by bylo super. Tohle vás klidně podpořím. Může tady kamarád to mohl zalesnit. Trošku minimálně. Já nevím, jaký má dosah. Tak to by tady mohlo být zalesněné. Ještě kousek dokonce. Ještě o jednu řadu dál to může být. Tak. No teďka máme tady docela dost stromů, takže to by zase něco mohlo být. Máme pomalu 4000 jídla, 800 toho vody. Nádhera. Jako daří se bez vaní, ale máme hromadu věcí. Na postavení a málo možností momentálně. Zas nás teďka trásá dřevo. Se drží na místě. Tady bude 90ková výška, tady vždycky 90ková výška. S tím, že teda tady vzadu děláme dva lesníky další. Trošku omezí tady to kácení, trošku tady bych neměl to za takto. Momentálně. Že sap tolik nepotřebujeme, dobře. Se neřekl, půjdem takto. Vítek tam necháme na ten sap. Když si někdo dělá ten sklad, tak se tam prostě uskladní sap, ale momentálně to pokácíme na to, aby jsme měli dřevo navíc. Němile se tam samozřejmě dostaneme, že? Tady bych nechal ty brambory, protože pokud přijde zase bad water, aby jsme mohli obětovat vlastně ty brambory a ne stromy. Tady je jeden postavený strom, který není nastavený na kácení, výborně. Skoro bude. Stavějte kluci, stavějte. By to chtěl propojit i s ostatními těmi. Tam hlavně tady bych chtěl prostě. Problém je to, že když přijde špinavá voda, tak se mi to celý zhroutí. A teď moc nechybí. To je nějaký dřevo. Jako voda ujde, ale moc. Prostě do budoucna. Tady už postavím tu pekárnu. A tady prostě bude hlavní zdroj jídla, hlavní obyvatelstvo, hlavní pekárny, hlavní ty. A tento distrikt vlastně tady bude fungovat jenom na jídlo. Jo, to bude ideální. I budu jsem pak udělal tady špíru třeba na vodu. A i tak, která by vedla sem dozadu. Nebo kdyby si tady toto chci zaplavit tím, že tady postavím tu hráz a zavřu to vlastně.
Momentálně to jenom zase o tom čekání, že prostě dřevo, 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 dřevo. Jo. 32. Kluci, mám tam dost dřeva. Berte to. To vložili 4. Za něček jste moc neudělali. Já beru, že se tady prostě dělá hromada těchto věcí. A? Sucho, znovu přichází sucho, bez vanny. Máme se na co těšit. Když bude mít o trošičku víc vody, no, nebude mít to o moc, ale bude mít o trošičku. Pratický. Dokázali bychom za 3 dny udělat ještě tuto hráz, to by nám hodně pomohlo. Tam takto. A pak celou tuto hráz. No to bych tady mohl zrušit, že? Tak se dívám, to tady mám, které už nejsou potřeba. Které není potřeba. Jenom dřevo. Ještě 4. Tady mě si stihnem. Bylo by to super stihnout dodělat i tady tu vrchní hráz, ale nemyslím. Možnost. Tady je to, co už něco tady dodávají. Něco se tu děje. Makaj. Čtyři. Ještě 2. Kup, oste dřevo. 21 navíc máme. Ups. Na pracovníku, který nemají co dělat. A? Hurá! O 2 pracovníky bude méně. Pryč, to pryč, to pryč, to pryč. Pryč, ty borůvky rostou strašně rychle. Já vím, že se potřeba na tu dekontaminaci k tomu postem, ale mi tady akorát zavazí. To neuděláme, to nestíhnem. Máme tu jednu část. Že máme dvě ty. Nemáme prostě dřevo. A nejsem si teda jistý, jestli to stihneme. Jako dobrý, že stavíte ten most, ale já potřebuji víc tu přehradu než ten most. Kluci. Sakra, můžete se věnovat víc. Jmenem, tady máme tolik chleba. Chleb, nárona, šenoha. Máme taky chleba. Ono měli přebytek. Ty má postavte, no, to nestihneme. To nestihneme ani náhodou, protože máme prostě dost dřeva na to, abychom to stihli. A bože, sucho! To blíží. A než se to stane. Taky vodu. A smůla, no. Záplavy.
hasiči. Jestli to voda srovná, protože než to steče tady z vrchu. Kdyby jsme měli tady tu přehradu, tak jsme zastavili tu vodu na vrchu a ona by vlastně zůstala až tady po ty kraje, by jsme měli prostě takovou rezervu té vody navíc. Nemáme, protože prostě nestíhají kluci. Uhnala hromada obilí kvůli tomu ještě. Strašný. Hlavně, že stavíte ten most, ale že byste postavili tu hráz, to ne. Ach jo. Je blbý. 9 dní? To si až teďka všiml, že ten na 9 dní sucho, pane bože. Máme necelou tisícovku vody a máme 4 ty připravený. Proti natěsno. To bude natěsno. Nevím, jestli s tou vodou výjdem, že ano, máme o trošičku víc. Ale to nás nespasí. Taková rezerva jakože trošku pomůže. Já to tady spojím dohromady. To je 9 dní. Nepotřeba, aby se mi vypařovala ta voda. Je to nechám zavřený. Tady potřeba, aby ta voda zůstala na farmy. No jakmile tady bude málo vody, tak zastavujem prostě těžení vody a končíte, kluci. Tady vykácelý. Ne, vy tam máte plno dřeva. Nevíte, co s ním. Super. Vyrostl další keř. Další jak level. Strašný tohleto. Neskutečně rychle roste. No teďka tady stavíte tu... Tady stavíte tu hrát, už je nám to k ničemu. No ne, dobře, není to k ničemu, jako do budoucna se to rozhodně hodí. Já stavím rovnou na 50. A příště, jak přijde sucho, tak bude mít vlastně ještě rezervoár vody tady. Tady to celý. Tu velkou část tady. To Ičko tvrdý nebo Tčko? Ten spíš. Kratší. Tím, že když zaplavím toto, by to tady mohlo se zazelenat až někde posem. Teoreticky. Prakticky uvidíme. To trvá chvíli. Ale tady máme hromadu dřeva navíc zase. Máme 108 dřeva. Teď jestli to tohle sucho nedostaví všechno, co je potřeba, tak už nevím, kdy budou to stavět. Toho dřeva je dost. Víc než dost. Jo, ale ono bude problém, že nebudou planks. Je zase všude dřevo a nebudou planks. Takže se zase bude čekat na to. To je dobrý, prostě ty sucha, že vyrovnávají takhle ten... God, ale... Že nebude energie. Jako teoreticky. Teoreticky, kdyby si na vrchu udělali větrný mlýny a stáhli tu energii dolů, sem, že by se to dobře napojit. Tak to může neustále i při suchu. Další věc, kterou bychom mohli provést, která by se rozhodně hodila. Další věc, kterou určitě provedeme. A nemyslím, že teďka hnedka, protože bych radši byl, kdybychom ustálili veškeré ty věci, které máme rozdělený a začali dělat železo. Železo by nám pomohlo se dostat k výbušninám a výbušniny nás dostanou do lepších časů. No tady to trošičku, ono to trvá daleko, no.
To jste nemohli dostavit, když se to tam dodali. Jo. Ale další líní. Nevím, na to tam chodíte, když stejně nikdo z vás pracovat nemůže. Nejde voda, nejde elektřina. Já, nejde energie. Co teď staví? A tohle by se hodilo, hodně, protože když to dostaví, tak konečně budeme stavit ve více, ne ve čtyřech. Ne, oni postaví mlýn, který je vedle. Byl později postaven, ale postaví ho... Dřív. No tak dělejte, šup. 10 dřívek. No, ještě kousek. Bezvadný. Máme další 4 ty stavitele. Měl velice věci ještě urychlit. Jak můžete hladovět, když máme jídla dost? Máme pomalu 6000 jídla, pane bože, co blbnete lidi? Tak dobří. Mám tady mít, já tady mám mít víc, a mít není, ani mouka není. Protože víc je tady dobrý. Malým není. Protože my máme mrkve. To ještě hromada mrkví na tým. Slunečnicových semínek moc... No, jako jich docela dost. Mouka, to se za chvíli začne skládat ve velkým, protože dojde to. O, tady máme tohle, jo? Vlastně bych tady mohl propojit, že? Tu cestu, konečně. No, vidíte. Bubu a dál, o, sakra. Máme 4 dny, kluci. Teď pumpovat rozhodně nebudem. Máme 4 dny, máme málo vody. Nebudem pumpovat, za chvíli bychom byli bez vody. A vy teď budete stavit tady ty věci, jo? Jako ne, že by se zlomil, to je zase, je to do plusu. Prostě akorát to pod ním pumpí a pak vzadu to, no. Tak radu. Uuu, dokonce máme tohle. Jde teda fajn. Jo, tam není cesta. Jak je tam cesta? Tak. Peníze bude docela dost do rezervy. To by mohli ještě rozebrat. No, oni se ví ten zadek. To je jako krása, jo. Neberte mě špatně. Ještě bych ho dostavit pekárnu, ale to je tak celý. 1500 vědy. Ten větrný mýlín, že by se hodil sem. Ale výroba nám momentálně nevadí, když je pozastaven, a nebo bychom začali železo. Železo mi zní mnohem lépe. Zní jako věc, kterou bychom měli dělat. Tohle ještě. Tohle ještě. Těsce na jednu výbuchy. Dobře. No tu výbušinu už nemám. Ale tím pádem. Já nevím. Vedl bych cestu asi tudy, aby to mělo co nejkratší. Došli někde sem. Vy.
Kolik bere to voní kolo místa? Teď bych tam postavit 3. Kolik to chce energie, to železo? 200. Tohle udělá 150. To by mohlo udělat 200 ty 3. Aspoň jedna fungovala. A by bylo lepší mít tam ty, no. Ty větrny, u nich máme jistotu, že aspoň půjdou nějakou tu dobu. Jo, tady jsou vlastně výbušniny. Vlastně 150, ježišmarja. No, máme co zkoumat, máme málo prostě výzkumných stanic. Budeme muset udělat víc výzkumných, já to tady připravím, nachystám. Pak. Ale bude to chtít víc výzkumných. Těmi třemi to nedáme. Těmi třemi to nevypadá moc úplně ideálně. Tady vy pumpujete vodu? Ono, že to prakticky jedno. Ještě pumpovat, kluci. Je to poslední den, užijte si to. Pumpujte jako ostošet, jako kdyby vám šlo život. Bezvadný. A! Je za tím mnou. Pečený brambory, pečení z jinou momentálně dělat můžem. Tohle je docela pěkný spot. Vyšlo? Vyšlo, kluci. Upí. Tak. Jdou na zemi. A tady bude další skladiště nebo barák, uvidíme. Ale je to dobrý místečko. Ten campfire, který může být jenom na zemi. Bude někde, počkat, jak daleko máte tady tu cestu. Fajn. Něco s tím udělám. No nic. A voda nám teče. Stéká nová. Já vám všem velice děkuji za shlédnutí, uvidíme se příště. A snad už dostavíme ty potřebné věci na to, bychom se mohli vrhnout na železo. Děkuji za shlédnutí a mějte se.